Dobrý den, zdravím vás u dnešní opravy. Dneska budeme upravovat tento Ulefone Metal. Ulefone Metal je telefon, který je celkem nový, tak doufám, že se vám toto video bude líbit a že vám pomůže při opravě. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat telefon, displej, který jsme si předem koupili, potom šroubováček, je to malý normální křížový šroubováček, něco, čím budeme podepírat si kryty, aby se dali lépe odplouknout, kleštičky, aby nám podrželi lepidlo, fén, lepenku, kterou přilepíme displej. Minimum určitě je šroubováček a vřele doporučuji nějakou špachtličku nebo něco, čím si to budete přidržovat. A doporučuji nějakou lepenku, víc v podstatě není potřeba, ale samozřejmě je lepší, když to máte. Takže začneme s opravou. Potřebujeme tedy odstranit zadní kryt, aby jsme se dostali ke spojům. Normálně vezmeme ejektor s NASem, který já mám stranou. Nezmiňoval jsem ho, protože stačí jak kterýkoliv špendlík. Tak, vyndáme slot na SIM karty. Předem si zálohujte všechna data, kdyby se oprava nepovedla, abyste měli aspoň ty data. Zamrzí to samozřejmě, když ztratíte data. Tak. Chvíli to teď potrvá. Hop. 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 Teď jsem si to zase na druhé straně zamáčk. Tak, vyndáme kryt, dostali jsme se k tomuhle. Dáme si stranou tyhle věci, následně až je budeme potřebovat, tak vám je ukážu. Šroubováček, odšroubujeme šroubky, bezpečně si je uložíme, doporučuji na nějaký magnet se přichytit, abyste opravdu žádný nestratili. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A vidíte GD, tak tam máme schovaný šroubek. Takže já si vezmu nějaký nářadíčko. To je guaranteed, to je záruka. Na ten jsem zapomněl, tak to se omlouvám. Samozřejmě se dají koupit nálepky s logem GD, které potom jenom znovu nalepíte. Takže nyní musíme odloupnout plast, který je zde kolem dokola. Ten půjde ještě hůře, než šel kryt. Takže uvidíme, jak to půjde. No. Vidíte, jak Ulefone Metal má v sobě hodně plastu. Zajímavá věc. Tady opatrně, protože tady se nacházejí antény, abyste je čistou náhodou nepoškodili. Nebo jak tak koukám. Opatrně, abyste neurvali kabel, který jde k touch, k dotykovému senzoru. Je tam lepidlo přilepené uprostřed, které ho drží. Ano. Vypadá to, jako kdyby jsem to lámal, ale ten plast je opravdu pružný. Takže nebojte, nelámu nic. A pozor na to lepidlo.
Vidíte zde tento spoj? Pozor na to, abyste nepoškodili touch, senzor. Zde je taková pojistka a tu dáte nahoru. Aby se nám nepoškodil touch, tak ho znovu zacvaknu, pak ho budeme odsvakávat. Je to na vás, jestli si touch odemdáte, či ho tam necháte, ale když se podíváte, tak tady a tady je napevno přidělaný. A nyní začneme nahřívat fénem ze předu, aby nám se pomalu odlepilo to lepidlo, které je kolem. Můžeme pomalu začít oddělovat od rámečku. Nejlepší je začnout od praskliny. Bude to hodně střepů, na to se připravte. Je lepší mít brejle, když to děláte, protože kdybyste omylem zabrali víc, tak vám hrozí, že vám vlétne střep do oka. A teď začne ta mravenčí práce. Tak a vidíte, že displej máme venku, z části ještě tady kus špíny, ten budeme muset taky uklidit. Vidíte, že když tady sloupnu tuhle nálepku, že LCD displej je přímo napájen k dotykovému displeji, abyste museli koupit celý díl, aby to bylo dražší. Tak já ho tu uklidím. Nyní přichází čas na lepenku, já už ji mám nastříhanou.
Tak, nalepíme to tak, aby pásky byly co nejpřesněji. Nemusí být úplně všude, je důležité, aby displej držel. To znamená, na 4 důležitých bodech určitě nahoře a dole jí dát co nejvíc. Ale pozor, abyste nezakryli senzory. Samozřejmě se tak nejlepší bylo vzduch. Potom se všechny to jsou dohromady, protože určitě se vám někdo už nevěděli, tak to takže potom tam nějakou video a zavěděli, že to bylo hodně. Tak, ještě se doučám. Nezapomeňte to aby se opravdu je dobré si trošku předohnout tady ten konektorek, aby se vám potom lépe zasouval. Tak, aspoň trošku, aby se vám tam dostal. Aspoň trošku. Musíme sundat opatrně ty bílé hořejšky. Jdou sem dát fakt líp, když se to nahřeje. Za prvé prostrčte tenhle kabel. Od spoda displej pomalu nahoru přilepujte. Tak, nyní je znovu potřeba odendat tento zadní plastový kryt. Strany. Jsem řadu prostřed. Nyní je potřeba konektor opatrně zapojit. Je to složitá operace, bude vám to trvat dlouho, tak se u toho nenaštvěte. Měli bychom být tam teďka. Zacvakneme hrazdičku. Důležitá akce. Tak. Zacvakneme, nebo dřív než zacvakneme, tak zkoušíme tímto tlačítkem, které téměř není vidět. Zda vše funguje. Což jak vidíme, zde funguje vše. A nyní přijde čas na další zahřátí, tentokrát čistě displeje a připnutí kleštiček. Vlastně připnutí kleštiček ještě ne, protože nemáme zapojeno ze zadu. Vlastně připnutí kleštiček ještě ne, protože nemáme připojeno ze zadu, asi jste to neslyšeli, pro jistotu to zopakuju, to vůbec nevadí. To máte třeba. Já to úplně nás, protože jsme učili nějaké části, které jsou křehké, ale taková prostě, my už začneme usilovat. Tak a poslední šroubek. Dáme kryt.
zandáme šuplíček a máme plně funkční Ulefone Metal. Tohle byla oprava. Jestli se vám líbila, nezapomeňte dát like, odběr. Jestli nevíte si rady s tím, velmi rád vám pomůžu. Zeptejte se mě na e-mail, který je v komentářích, nebo v popisu, nebo jak se tomu říká. My to teda nakonec zahřejeme. Přidáme kleštičky. Tak a necháme tak hoďku stát, aby se lepidlo pořádně přilepilo. Není to nutný, je to lepší. Děkuju moc, že jste zkoukali a oceňte moji práci lajkem.